Dobrý den. Dobrý den. Čau. Ty jsi to tak zaprašené? Stojí to 200 dole, nejezdím s tím, chápeš? To je víkendovka, čistě jen na víkendu. To jste moc hodný, že jsi s tím vyjel. No já bych to nebral, kdybych to fakt nechtěl. Jako ale tam jsou jiné? Tam ne, na inzerátu jsou všechny stejné. Já je mám, já jsem chytl defekt. Dva. Defekty. A nedriftoval jste s tím autem nikdy? Já to nechci driftěka, já chci si to dělat pěkně. Ne, to je na víkendy prostě. A to opravdu nesedí, tam bylo o 100 000 víc kilometrů. No tak a kolik tam chceš? Řekni číslo a s tím odjedeš prostě, to není problém. A jste tu kouřil, to je propalené, to se ne, já jsem nekuřák, takže... Chápu, já taky. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Tohle vypadá fakt dobře. No a co mám dělat jako? Jsi mě okradl kalhoty. Máme tady i Toyotku už nachystanou. Čau, vítám tě u nového týdne. A jau, dal jsem si pěstí. Vítám tě u nového týdne. A dneska začínáme od pondělí. Začínáme ne moc příjemnou věcí, ale tenhle zvuk je příjemný. Nechám chvilku se teda zahřat. Musím teďka jít řešit na úřady věci, protože potřebuji nějaké přístupy na datové schránky, nesmysly. Tak jedu teďka na poštu, pak jedu ještě na úřad a tak. Takže teďka administrativu, pak se jdem pát na garáž, pak se jdem pát na kancel, pak jdem do tiskárny, pak mám schůzku a pak asi půjdu ještě do kanclu, uvidíme, jak to všecko zvládnem. Takže jedem. Já jsem minulý týden byl vlastně hrát v tom Havličkově Brodě a jel jsem vlastně v Zetodu. Nebylo to úplně příjemná cesta, protože to není úplně měkčí auto a se skořepinama už vůbec ne. Ale nějak jsme to zvládli. Já úplně miluji ten pocit, když už vidíš, že konečně auto zavřáte a můžeš se začít projíždět. To je skvělé. Než jdu na poštu, zajímá mi taková věc. Kontroluješ si před jízdou auto, myslím víkendovku, nemyslím jako daily, jestli prostě, než vyjedeš, tak si kontroluješ aspoň olej, nebo jestli to procházíš, nebo tak. Já třeba většinou před každou jízdou si kontroluji aspoň ten olej. Protože to je prostě 2 minuty a máš jistotu, že tam prostě je. Že přece jenom všichni máme starší auta a nikdy nevíš. Oh shit, vybíjí se mi vykne kamera, takže ji hodím na nabíječku. Mezitím si skočím do města vyřešit ty věci a za chvilku se vidíme. What up, máme tady večer a my se jdeme projet, takže si dáme dneska trošičku onboard video. Mám tam zavářku na Zetku. Já se tak těším, až to budeme vyzkoušet na Libros nebo někam na nějaké letiště. Strašně se těším. Jde s náma nejspíš ani rendě a kapr, takže bude sranda. Úplně se mi vysypalo ložisko, kam. Platí mi to, že? Protože se vysypalo ložisko. To jsem aj já poznal. Ako nevěděl jsem co, ale fakt to mlátí hodně. Mlátí to hodně, no. Ale tak ty ložiska, Hane, to vydrží ještě, ne? Kapr se ptá, že to tak mlátí, víš? Tak jsem říkal, že ty ložiska se vysypaly. Ne, vole, to mi zapaska dne. To jako to dělá ono ten to fakt tak klepe. Jako... Nezní to zdravě prostě. No to nezní no, ale zdravě to je až až. Tak, my se jdem projet, Rendia streamuje. A zrovna jsem mu ukazoval, kolik mi svítí kontrolek na Zetku. Čím víc kontrolek, tím víc drifťák. Jdem se pát, co tady dělá Han, protože projíždíme Demlíkovo Zetko, jak mu to zlobí. Co to dělá? Špatně vzdušené to je. Jo? Oj, bacha, ty to nepoprskne. Tak snad to bude jenom to, no. Jinak na Zetoru ty kola jsou cool, ale ty vole, musí to fakt zhodit úplně na zem. Tohle vypadá fakt strašně divně. Napište mi do komentáře, co na to říkáte, ale za mě to musí fakt jít brutálně dolů a budu stavit malé gumy. Tohle ne.
Tak, dorazili jsme na takzvaný shitburger, jako Renďa říká. Já jsem si myslel, že to je tady, já jsem tady nikdy nebyl. Ale myslel jsem si, že to je tady. Takže jdem se najíst. Jinak jsme se shodli, že v té stříbrné to Z-ko není úplně tak cool. Je to škoda, no ta stříbrná tomu strašně ubírá. Se podíváš, to je úplně easy. Dívej. Je to pěkné, má to své křivky, prostě dobré. Ale prostě... Tohle vypadá prostě úplně jinak. Napiš mi schválně do komentářů, jestli ti víc líbí červená nebo stříbrná. Ale prostě tohle vypadá fakt dobře. Čus, máme tady další den. Já jsem dneska si říkal, že nebudu vůbec natáčet, protože nám nějak náladu. Ale taky jsem říkal, že budu do výkly točit všechny moje pocity a moje věci. Takže dneska jsem úplně rozbitý. Od rána jsem měl kol, pak jsem za Hanem se podívat, protože jsme nám přišli nějaké věci na Z-ko, tak se dělali věci na Z-ku, o tom půjdu chystat video. Pak jsem byl chvilku na kanclu, a teďka jedu pro textil, za holkama do vyšivárny ještě, pak půjdem zpátky a jdeme s Kaprem točit video o Z-ku. Takže jdeme na to. Tak, máme naložené věci z tiskárny, budeme doskladňovat sushi, protože ten není na shopu ještě. Ve čtvrtek si ukážeme, jak to vypadá v tiskárně, protože budeme tisknout Night Cruise a ten je svítící. Teď si ukážeme ještě takový ten proces toho, jak rozsvítíme ten design. Ukážu ti, na čem tiskneme, jak tiskneme, proč tak tiskneme a tak. Takže ve čtvrtek se uvidíme v tiskárně. Já teďka letím domů, na čem vypadá, že si dáme Vietnamce. Potom jdeme točit s Kapříkem ještě video, takže je to zase nabité. Rozhodl jsem se, že si trošku osladím den, tady se zamatím do kavárny na Čeladne, protože to je náš felák, určitě jste ho viděli ve spoustě videí a streamů a tak. A my k němu vždycky chodíme na kávičku, tak jsem mu volal, že za 4-5 jsem tam, ať mi nachystá jednu latečku. Se tomu ti směje tomu, že vždycky piju latečku. Vlastně to tam hlavně zrekonstruované, takže ti, co ho znají a ví, jak to u něho vypadalo, tak teď nebudou chápat. Ne. On to celé úplně kompletně vyboural, všechno vyházel a celé to udělal na novu. A vypadá to mega dobře. Opticky se to zvětšilo ten prostor. On tam probourá jednu příčku a je to teďka super. Je to, úplně se to hodí tady na Čeladnou pod ty hory a tak. Jdem si trošku osladit. Řekl bych hrát život, ale spíš den asi. Sám velký ředitel. Ahoj. Hoj. Jo, to je upadlý plech z výfuku. Hoj. Ahoj. Jak se máš? Dobře. Jsem říkal, že to máš zrekonstruované, ty mě čekáš venku. Tak se musíme podívat aspoň trochu. Doufám, že mi nikdo neukradne Bendra. Co ti ukradne? Bender, to je Bender. Co je Bender? Seznámte se, to je Bender. Proč Bender? Nevím, protože Bender. Z Futurama. Jo. Protože je to prostě hranatá svíňa. Krabica. A tam jsou nějací lidi. Jak to tam vypadá teďka? Kdo si to pomáhá? Já tady střihnu teďka fotku, jak to vypadalo předtím a teď vidíte, jak to vypadá teď. Je to úplně o něčem jiném. Jak dlouho to dělal tu rekonstrukci? Měsíc, o 4 dny. Měsíc za 4 dny. V kuse, ale. No, pochopili jste, pokud jste viděli tu bývalou fotku. Musíš mi poslat, ale. Jak to vypadalo předtím? Budeš mít starou fotku. A je to vlastně probourané až dozadu. Je tam i Adelka. Jo. Huste. Jo, tak bez kamery, já tam zajdu. Ne, ona by se stydila. A i posezení venku máš, že? Tady, a tady, a tady. Paradička. Ale mi se mi líbí ten kávovar. To je taková dominanta tady celé kavárny a vždycky byla. A Maty ho nejdřív nechtěl dát tady, ale nakonec se rozhodl, že ho tam dá takhle. On neměl být tak vystrčený, no. Je to boží, kámo. Je to boží. Akorát jsme se rozhodli, že musíme vystrčit, protože tak ideálně máš, ne? Jo, úplně. No, takže tak, takže když budete chtít nějaký kafe, tak víte, kam máte jít. Tak, máme noc, já jsem se byl ostříhat a natáčíme teďka video se Z-kem, protože nám chybí druhý díl, vlastně třetí, čtvrtý a pátý máme natočený a chybí nám druhý, takže jsme se tam trošku zamotali a jsme teďka tady na myčce, Kapřík chystá reálnou kameru, ne jako já, tady mám kartáček dětský a... Neurážej kartáček. Neurážím kartáček, kartáček je super, bude mít hlavně druhého bráchu. Ve čtvrtek. Už to objednal, jo? Mhm. Jdem teďka natáčet takhle intro do videa, že přijedu tady na Vapku, začnu mít auto a pak bude vlastně pokec na garáži o tom, proč jsem se asi koupil Z-ko, kolik stálo, ta cesta pro něho a všechny tady ty věci.
Takže akorát trošku off topic, mám tam kola, je to teďka vysoké, už jsme si to říkali, musí to slehnout úplně na zem, ale nemám ještě podvozek a musí tam dát jiné gumy. Ale dneska už je tam nachystaná hydra, všechny budíky už jsou na svém místě. Je tam voltmetr, je tam teplota oleje a tlak oleje, místo těch originál budíků. Takže se to pomaličku rysuje. Můj plán je, že až přijde podvozek, já mám objednaný, tak reálně bude tam za prvé mnohem nižší profil gumy, spadne to třeba posem, ten ZTZ-ko. Akorát se bojím jedné věci. Když to složím o tolik dejme tomu, tak potom to lipo bude jezdit po zemi. Ale to ZTZ-ko bude tak tvrdé, že by to mohlo být v pohodě. Jenom si myslím, že ho docela rychle urvu někde. Ale musí to na zem, musí to brutálně na zem tohoto. Já chci si, ať je stoupe plas. Dobrý den, máme tady další den. Mijo, komentuj to. Dobře, tak ne. Tak ne. Máme tady další den. My jsme včera trošičku s kaprem pásli to natáčení, protože se to strašně pozdrželo. Točili jsme jenom ty b-roly na té vapce. Pak jsme se šli ještě dívat na výkly a kontrolovat ještě jedno video. Takže jsme to sakli a teďka to jdeme točit. Jo, jinak jsem si jedno odložil. Na shopu budou nové čepky. Takové šedé. S takovým vrůbkováním zajímavým. Budeme dropovat, možná už se droplé vlastně. Když se teďka díváš na weekly, budeme chystat teďka každý měsíc nějakou limitku a nové night cruise ještě. Všecko si dáme vědět. To je obout, sedáme do auta a jedeme točit. Nechtěl jsem mít v kalhotech, tak jsem si dal kalhoty. A k tomu tyhle super dlouhé kraťasy. K tomu tyhle super dlouhé ponožky. Za autama. Počkej. Yes. Dár? Čau. Co ty kratase? Jaký kratase? Ty kratase, co máš na sobě? Mám kratase, no. Musím mi nechtít dát kalhuty. Ty mám kratase. Naozaj? Naozaj, velmi pěkně to je. Velmi chlpaté nožiska mám, hej? Hej. Také medvědě. Prírodné tepaky. Také medvědě mám, no. Hej. Jsme odklidli v gume. Jinak taťka mi teďka říkal, že nechce točit další video. Já jsem mu říkal, že jste psali všichni. Že má točit další video. Že? Podle mě, když jsme se měli jít učit driftovat se Zetkem. No, nebo tam dáme na Zetko tady ty kola a tebe bomba. Jo, jo. To chtěl vidět, jak to tam dáme. Víte, že mají kuky. Ty pala, to bylo ale husté. A jak otevřu tu skřín? No teďka nějak. No. Ale víš co? Jak budeme to Zetko rozřezávat, mě to už bychom chtěli možná rozřezat, tak jak to bude vyřezané, tak bychom to tam mohli dát. Tyba, to by byl masakr. To kolo je mi popas. Kapsu, uneseš to? Hovno. Bacha na zi. Husta. Musíme tady udělat pořádky a zaparkujeme sem Zetora. Andre, teď zjistím, jak je tvoje garáž malá. Je malá. Je malá. Je velké auto. No určitě, zrovna Zetko je fakt maličké, oproti tvým Jeepům. To jsem zvědav teda, hoši. Zasly se mi některé kontrolky, to se mi vůbec nelíbí. Tak takovou malou garáž bych nechtěl. To je malá, no. Hodně malá. Kdyby to bylo čistě na auto, tak by to bylo jako v pohodě. No, to ne. Jo. No, a to úplně narvané. No, dvě auta jsem vyjel. Ale nevystoupíš. Kam se vyjdou dvě auta, prosím tě? Na sebe. No, možná. Ne, ale na šikou, kde by je zaparkoval, nebo tu ten hrál, kde by se zaparkoval. Nestavte si malé garaže, dopadnete jak mu teďka. A to si vím, že tady je Zetko a není tu ten velký Jeep. I ten velký Jeep by byl posem. A nezapomeňte na jednu věc. Nikdy nestavějte dveře do baráku do garaže. To byla osudová chyba. Moudro dne. Jdem se pát na svařečku. Teďka si koupil novou. To je takový prcek. A to je jako dost výkonné, já jsem v tom nevyznal. No, asi jo. Asi? To ještě neskoušeli? No tak není to úplně na svařování konstrukcí, ale dobré. A tak na to, co potřebujete vy, je to dobré, na trubky. No. A ještě svaříte to starou? No. Tak tu si potom beru já? Ne. Jak to? To nedám, to na co, veterán. Na co máš dvě? No a co to teda umí? Elektrody a COčko. Jo, a ty říkáš, že pak jsou ještě s Tigem, že? Jo. No, to bychom potřebovali my. A tak je husté, že taková malá krabička. On je stejně výkonný jak tamta? Výkonnější. To je výkonnější ještě? No.
Tak ta technologie jde dopředu asi dost, že? Tak to je inverter, to je elektronika. Tam to je klasické trafo. Jo, jo, chápu. Ty jsi udělal radost aspoň, no? Jo. A proč tím nesvařujete? Udělal nechce. Proč? Já jsem zase tam cesta ve škole. Jako jo, no, tak ale. Teď za chvilku padne taková ta věta. Až se posede tam ta, tak začne používat tuhle. A vlastně se to v životě nestane, protože ta stará se v životě neposede. To ne. Přesně tak. Ne, to se dá vzít do ruky a kamkoliv s tím dojde, že? No jasné, no. Teďka tady má i nový kotel. To jsem si koupil já, a zatím ho nám kde využít, tak jsem ho dal tady teďkovi. A teďka si to udělal takovou zastěnu pěkně. Plus si tady dal ten kotel. A vyhřívá to dost, že? Mazec. No a co mám dělat jako? Jsi mě okradl kalhoty. Abyste věděli, tak taťka chtěl strašně moje maskáče. Tak jsem se rozhodl, že mu je tu nechám. To jsem ještě půjdu. Mám kožuch, to za prvé. A za druhé to mám jedny kraťasy. Takže jdu v kraťasech. A mě točí strašně dlouho už prosil o ty kalhoty, že má strašně rád maskáče. Tak jsem se rozhodl, že mu je nadělím. Že? Jo. Z toho máš radost. A já jdu domů bez kalhot. What up, máme tady další den, včerejšek jsem netočil, takže doufám, že tam kapr dal záběr z Hvězdné brány, můj oblíbený. Dneska jsem dorazil teďka na garáž, přijel Jiřík. Čau Jiříku. Jdeme točit video se Zetkem, dotáčet poslední, čtvrtý díl, že vlastně? A patří ho natočený. A dotáčet jenom jakoby outro a potom jdem točit s Honzovou Suprou video, které brzo vyjde. Mezitím si tady Han natáhl auto od Davea Dronaře, protože si koupil tohle krásné kupečko. Hlavně, jsme se ho ukazovali v nějakém výkli, tuším, hlavně v tom je 2.8 a jede to jak dement. Fakt jsem z toho byl brutálně překvapený. Dave si koupil teďka nový interiér, ten sem doveze, budeme ho tam dávat. Bude se tu dělat shortshift, hydra, raidy, podvozek a spousta dalších věcí. To budeme určitě ve výkli točit a ukazovat. První, co se musí udělat, tak je to, aby to auto bylo funkční a všecko bylo vyměněné, protože nikdo neví, kdo to kdy dělal. Takže se objednali těsnění úplně na všechno. Samozřejmě klasika, vymění se olej, vymění se brzdovka a tak dále, tady ten běžný servis. Plus tam bylo spousta věcí na podvozku, že tam byl podvozek úplně výfuk úplně co tam ještě bylo? Řemeny objednáváme, svíčky, nebo objednali jsme svíčky, řemeny, tyčky řízení, prostě úplně všechno, jakoby kompletně, ať je funkční a zdravé, protože Dave to chce mít takový drifťák na sklouznutí, ale chce to mít hlavně jako na to, že si se sedne a jde se prostě projet. I dokonce hydru tam nebudem dávat normálně klasickou, jak jste všichni u nás zvykli, ale objednával jsem dneska na race shopu hydru, která vlastně pasuje sem. Takže tu nebude klasická ruční brzda, ale bude tady pěkně takhle hydra udělaná, schovaná, čistá. Takže to budeme všecko dělat. A bude to prostě takové čistňunké. Dave objednal i interiér kožený do toho, takže bude tam kožený introš. Daj si na to nějaké pěkné kola, složí se to na zem a bude s tím jezdit. Každopádně půjdeme se s tím pak někdy projet, jak to Dave dovolí. A fakt to jede brutálně, to 2.8 úplně skvěle tahá. Jinak vepředu má teďka moje plecháče, protože zbořil ty svoje kola. On najel do něčeho, nevím, co to bylo už ani. A trošku to pozohýbal a urval kus kola, takže jsme to sem vezli na odtahovce, to jste vlastně mohli vidět v nějakém výkli. A jinak tam nebylo už nic tak jako extrémně vhajné, krom podvozku a toho výfuku. Tak poviděl bych se ještě. Však říkám, podvozek jakože, tak to myslím. Na podvozku je dost věcí. Držák motoru prasklý, ten se musí ještě vyřešit. Jsou tu nějaké svody motané? Těžko říct, co to je, když to kupoval od nějakého týpka a před tím týpkem to měl Dušan Janura a před Dušanem Janurem to měl nějaký týpek a před tím týpkem určitě nějaký týpek, takže to procestovalo spoustu majitelů a je to swapované hlavně ten motor. Jako já bych chtěl 2.8, kamo, strašně, protože ten průběh je fakt boží, fakt to jede krutě. Hlavně 2.8 na turbit, kamo, takže asi tak. Jo, ještě vidíš, ještě ten vzduchový filtr, ne? Možná budeme dělat s tím odstíněním, protože tohle je docela punk. Určitě mu tam dáváme nový vzduchový filtr, protože jich máme spoustu. Taková klasika, no. Nasprosto. Prostě tohle není úplně jako správná varianta, jo? Protože prostě to sosá horký vzduch z motoru. Lepší je to prostě navést aspoň tady a udělat odstínění. Tady jak to Han vlastně dělal na 3.6, on si vymyslel jakoby už kopita na to, aby mohl
aby mohl dělat to odstínění. Narve se co nejvíc sem a schová se od tepla, aby to bralo prostě studený vzduch. Tak, my jedeme ovcí teďka na kancel pro klíče od druhé garáže a potom jedeme pro Honzovu Supru a jedeme natáčet video ze Suprou, protože Honza říká, ať projedu a ať klidně se natočím videjko. Dneska budeme mít takovou novou věc a tou je druhá výkly kamera, protože na výkly vlogy a na tady ty klasické vlogy si myslím, že to stačí úplně bohatě. Hlavně má to stabilizátor, prostě je to funkční, máš to pořád v kapse a já bych chtěl mít hlavně vždycky i záběr třeba, víš, že budu mít jeden zvenku z auta a druhý zevnitř rovnou. Tam. Takže chci mít dvě výkly, ať můžu natáčet jako víc záběru. Plus začneme teďka v létě určitě i používat víc drona, protože teďka v té zimě to se nedá prostě, teď jako mrznou ruce a je to úplně dobrá, baterka hlavně trpí. Takže začneme využívat i drona, za způsobem výkly vlogy o kousek dál. Teďka tady jdeme ty klíče a válíme do druhé garáže. Jo, ještě zvykni. Že dneska budu vyvíjet hory, takže to bude čačí. Nice. Mě baví prostě French tam celkově, jako je to tu boží, prostě obklopený horama, prostě příroda, je to tu fajn. Znači to tady je pěkné. Tomu ver! Jinak Kapr je šikovný. Přeparkoval kompakt, já jsem to říkal v minulém výkli. Ukážu ti, jak ten kompakt dopadl. Takhle. Ještě to pořád nevytah. No, co ti na to mám říct? Ach jo, to je život. Honza nám dovolil, že můžeme vytáhnout zase Supru a jdem s ní natočit teďka recenzi, pokec, ukázku a všecko prostě v jednom. Bude o tom vycházet solo video. Já se na tohle video strašně moc těším. Plus ti budem dávat i tapety, takže určitě tam budou už teďka na Footbokem, v sekci tapety. Bude tam Made in Japan, prostě grafika se Suprou a brzo už i se Skyem, protože si pro něho za chvilku jedu konečně. Takže dopijem kávičku a jdeme na to. Tak, jsme na naší lokaci. Máme tady i Toyotku už nachystanou. Vím, že jsme tu už točili nějaké videjka, ale mi se to strašně líbí. To je nějaký opuštěný, nevím, kravín, nebo co to je. No je zedečko asi. Ej, to je krásné, brdele, to je krásné. O, teď vidím, že Honza má vepřed červené brzdy a vzadu ne. To nedoladil. Tam vzadu ještě takový rozpadlý hangar. Než si Jiřík nachystá techniku, tak vám to trochu ukážu. Škoda, že to je ta zítka, protože tam je brana, ale ona byla zadělena stromem. Jsou takové koje. Jo, na co by nám to bylo, vole. To je úplně celé rozpadlé, kam. Tam je díra normálně skrz kámo tu budovu. To je fakt jako velké, já jsem tady když si byl se trošku urbexovat. Jo, tam je furt ten strom. Že tu by se dalo vyjet jinak autem, to by bylo cool. Počkejte, pojďme se pát sem, protože nikdo nebude, ty vole. To by byl docela pain. Tak já jsem zvýšil trochu světelnost, protože tam samozřejmě není světlo. Jako ty, kámo, ty trámy. Ti jebe. A tam nahoru nejdu, protože mám strach, ale ty trámy jsou fakt velké. No, jdem se tam podívat. Takže to je, podle mě to je ještě poctivé dřevo. Ale už tu nějaký ten patek bude. Kámo, to jsou fakt masivní schody. To je top. Dobrý třípatrový barák, čtyřpatrový. Nahoře mít ložnici, tady mít obyvák, tady mít vlastně nevím co. No to jo, vole. Ty trámy jsou giga. Ten trám má třeba 30, 35 cm si myslím. Něco takového. Na šířku. To je mazec, no. Takže to je fakt real poctivé prostě. No jdem dál. Tady už nic dál pak to potom není. A dole potom jsou ještě další. My jsme tady natáčeli pár videí, ono to není vidět, že ty záběry jsou odsaď, ale pár záběrů odsaď je, no. Dejte díra skrz kamo tu budovu. Je to přepálené trošku, ale vejdeme zase dovnitř, tak to bude lepší. Já si myslím, že to bylo JZD, no, ano, něco takového. Dívejte skrz. Jo, tady ještě sen vlastně, no. A tam vzadu je taky bordel, tam je taková díra dolů ještě.
tady v té buce jsme natáčeli, tady je nějaký seník a tady úplně rozpadla celá hala taková. A tady by měla být ta díra ještě, očkej. Tady se to očividně propadlo asi celé. Tady je ta díra. Nevím, co tu bylo. A tady to nevypadá tak staře, kam ten barák. Těžko říct, tak z hlavy. Vypapali kravičky asi. Ale tam je ta hala rozpadla. Tam jsme fotili, tam vzadu, tam jsme fotili kolekci, nějaké produkty do kolekce. Urbex. Já bych se posrokal. Já nemůžu dělat urbex. Já jsem hrozný srač. Peťa měl dobrý nápad, že sem půjdeme 3.15, můj oblíbený čas. Ani hovno, vole. Ani mi nehne. Nikdy! A tady mi kmitka. Pitka. Konice asi, nebo kravičky. Nebo. Jako tady by to bylo boží, až s autama, kamo. Kdyby to bylo vyčištěné trošku, tak by to bylo cool. To by bylo cool, no. Ale ty baráky jsou fakt velké, to můžeš vidět teďka. To prostě je úplně mazec. Husta, no. Husta. A tam je teď dole ještě něco? Tam jsem nebyl. Aha. Aha, to byl asi pokoj nějaký, nebo něco. A ty fotra jsou nějaké nízké? No možná nejsou asi. Zaujímavé. Mám trochu strach. Já jsem jinak jako, by the way, já jsem fakt jako sráč. Jakže fakt jsem sráč. Teď vedne je to v klidu, ale kdyby mi zaplatil kdokoliv, cokoliv, tady jdu v noci. Ani hovno. Nekamu, já jsem fakt úplně mega sráč v tomhle. Tak zajdeme někam. No určitě ne. Určitě ne. Určitě ne, no. To já nezvládám jako věc. Tak, jdem natačet. Já jsem když uvažoval, že by bylo fajn natočit jakoby i super svým pohledem v rámci Made in Japan, takže to jdem teďka udělat. Mám plán, že jsem to tak rozepsal trošku do telefonu, že to ukážu. Mám to vymyšlené tak, že dáme nějaký příjezd, intro, pokud o tom autě, co se týká jako estetiky a věcí. Potom si dáme b-roll z jízdy, potom dáme pokec vlastně při jízdě a pak dáme na rozloučení, plus vyfotíme nějaké ty tapety, uděláme nějaké krátké šoty a musíme vyfotit ještě náhledovku. Takže nás čeká dost práce. Nějak takhle vypadá říková technika. Má Ronina, sonku velkou a ten obraz proto potom vypadá tak, jak vypadá, protože to není malý čip a malá hlavička, malý objektiv, ale je to prostě pořádný kanun! So, jo, jako to jo, ale jako myslím kanon, jako pořádný vole, dlouhý kanoňák. Jinak, taková ještě informace, než začneme točit. Jiřík si tam ladí techniku. Tak máme nový typ šiltovky se zohlým kšiltem a je tam Night Cruise takhle ploše. Kdyby si chtěl, tak už jsou určitě na shopu a můžeš se na ně podívat, pokud tam teda ještě jsou a nevyprodali se. Takže tak. Tak, právě jsme dotočili exteriérovou část a interiér. Teďka natačíme ještě motou. To je prostě do prdele porno. 1-2 HTP. Za kilčo. PDčko. Je to krása. Je to fakt krása. Tohle není úplně OG motor ze Supry, je to vlastně z Arista, myslím. Jo, to jsem viděl, no tato nalepka, to by mě hodně sralo, ale je to cool, je to nový GTčkový motor, prostě to je, tohle je prostě slast pro uši, když to jede, a pro oči, když je to řáka potom. A mě baví, že to není prostě nějak rozk***ené, není to prostě obrovský šnek nahoře, je to prostě OG, pěkné, je tady samozřejmě filtr udělaný, chladič na vodu. Ale jinak to prostě čisté, krásné, jednoduché, úplná bomba. Fakt moc mě to baví a točíme o tom video a bude dost dlouhé, protože jsem se fakt rozkecal a moc mě to baví, celá ta konstrukce toho auta a všechno okolo. Takže ti potom, buď se pojď na můj kanál, možná už tam to video je, ale myslím si, že to nebude stejně, nebo že to nevyjde dřív než výklý vlog. Tak jsme zpátky na garáži a uvažujeme teďka tady u krbíčku. Co tam dělá, Renďo? Ukaž to ještě. To je firemní záležitost. Proč to neukážeš? To je
Dobře. Dobře, dokážete si všichni představit, co se tam asi dělo. Venku se nám stmívá, my jdem točit to Supru, zbytek videa až ve tmě. Jak tam chilluje svině. Dár Peťové! Čau Peťu. A celá Peťa Kru tady dojela. Jak se máte? Výborně. Co vy bílí myslíte, že konečně pátek? Možná bylo konečně po týden volno teď. Týden? Jo, má prázdniny, ale no, já jsem měl už teďka týden prázdniny. Oj, to je život. A teď vidím tebe, tak hned mám lepší náladu, že? Hned máš lepší nebo horší? Ne, lepší. Tak je to dobré. No, tak to máme jinak. Ty vole. A co jdete dělat? Na Liborové? Na tvojí 46? A jakou máš, ukáž? Jo, to je 3 litr v naftě. To se nás ptal jeden klučina, že tam je 3 litr. Jo. No. Dá se. Jako, asi budem prodlužovat. Počkej, není to tak, jo. Ty jsi objednal z Rady shopu, že? Tak tam je volba kam o dvou velikosti. Ne, to je tak radši. Peťa má tu delší a to je úplně optimální velikost, kamo. A však to je jedno, tak když budeš potom chtít, tak objednej jenom z Ready Shopu tu samou a tu delší. A kamo, je to úplně ideál. Tohle je fakt kratičké a máš zbytečně malou páku, víš? A když tam dáš tu delší, tak to je o hodně lepší. My se ji teďka objednávali. Jsou tam dvě délky. Kluci si samozřejmě objednali Holender, ale špatný, který tam nesedí. Teď se nepadá, jestli máme nějaký a zachráníme jim prdel. Když tak jim půjčíme váleček, oni to už nám ho nevrátí, že? No, abych to dořekl, tak na Ready Shopu mají dvě délky té hydry v jednom produktu, takže lepší si vzít tu delší, kvůli tomu, ať máš lepší páku. Samozřejmě, už jsem to opakoval xkrát, máš? Už jsem to opakoval xkrát, můžeš si zadat slevový kód. Tohle je poměr cena výkon a to nejlepší, co na Ready Shopu je z těch levnějších hyder. Samozřejmě váleček je nějaký no name. A to je takzvaně. Nejde kamo, ne? On tam jde kousek a pak se sakne. A dívej, kus jde? No jde, no. Jestli pamět, jestli tu nemáme nějaký váleček. Když tak bychom je to zachránili. A tady ten zkus a ten podle mě to je nějaký no-name mak. Zkus tady ten, hele. To je ten samý, že? Já jsem to myslel trošku. Vůbec to nežere. Já jsem si podíval na dnešní cenu, samozřejmě momentálně. To prdele! Ach jo. Tak, my jdeme na natáčení teďka, ale dám si na chvilku onboard tady. Nádhera. Poslouchej, já vypnu větrák. Poslouchej, ve 3000 to úplně změní jakoby zvuk a chod. Poslouchej. A, slyšíš to? To je cool. Mně se líbí, jak se to nafukuje, jak to prostě všecko slyšíš, ty zvuky. To je prostě
To je prostě staré, poctivé, dobré auto. Tak my nakonec jedem až do Ostravy natáčet, protože prostě nechci, aby to video bylo škaredé a nelíbí se mi ty jízdní záběry tady. Tak jsem se rozhodl, že pojedem do Ostravy a tam to natočíme. Ať to má prostě koule. Trošku je tam podle mě dojebané ložisko na spojce. Hučí, ale jenom decentně, není to nic jako hrozného. Tak jo, už jsme v Ostravě a jedeme teďka potočit nějaké lokace tady. Ostrava je super v tom, že za prvé je tady strašně moc rovinek a strašně moc míst, kde se dá točit, a za druhé je tady strašně moc světel. Takže to je úplná pecka. Co je podstatné zrovna tady třeba, jsou bílé světla a to je strašně důležité natočení, protože pod těma žlutýma světlama to vypadá debilně. My jsme koupili takový filter, který mění tu žlutou na modrou, ale samozřejmě prostě ledkové světla jsou ledkové světla. Mě strašně baví, jak jedeš Ostravou a prostě lidi na ulici se prostě jen tak random otáč. To je strašně cool. Protože to auto má prostě v sobě takovou energii a tak dobře vypadá, že i člověk, i starší, kteří to neznají, tak prostě se zatím ohlídnou. Natačíme tady ještě poslední b-roly. Ahojte, ahoj! 10 hodin večer, ještě to pořád nemáme. Ale tenhle spot mě baví, protože se to všecko odráží v tom autě a bude to vypadat mega dobře. Tak, přichází situace, ve které je velmi, velmi špatná pravostránka a to je Mekáček a KFC. Protože samozřejmě já bych musel couvat do KFCčka nebo do Mekáče, ale díky tomu, že to je Jiřík, tak je to vlastně v pohodě. Vzadu je sice takový ten chňapák, ale tím kam ho stejně jako... Kdyby si měl jít jako pro dva lidi tím, tak ti to spadne a šel si to vysype. Takže teďka jdem do Mekáče a nebyl Jiříka, tak se nenajíme. Tak jo, pátek se nám blíží ke konci. Jsme docela rozbití už, protože jsme celý den natáčeli a makali. Jaj, to je slast. Přede holka. Ta prdel je prostě ikonická, nejvíc. Právě jsme dorazili domů. Bibi, ahoj! Ahoj, Bibi! Ahoj, Bibi! Jdem se ještě pár nejspíš na záběry, co jsme dneska točili. A jdem spát, protože se nás čeká další náročný den plný natáčení. V neděli si dáme od natáčení trošku chill, protože Jiřík bude stříhat video, které budeme zítra natáčet. Já budu dělat věci pro klienty. Pondělí máme livestream a nějaké další věci ještě k tomu v rámci jedné spolupráce, už dlouhodobé, co děláme dlouho. A musíme to všecko připravit. By the way, máme nové čepky, nevím, jestli jsem je ukazoval už, ale udělali jsme se zelným šiltem s takovým nápisem Nightcross. Čus, vítáme tě u nového dne. Opravil jsem včera obraz na výkly, protože jsem tam měl napsaný špatný režim, takže doufám, že to nebude vidět i na celém výkly vlogu. Ale mám teď nové výkly a chodí úplně fresh. Je to úplně skvěle. Tamto moje výkly spadlo z přísavky při driftu, jeblo do plechovky. No, počkej, ne, že spadlo, ty zase. No jako by tak, já jsem letěl driftem a ta kamera byla u prdele. Auta a já jsem naletěl takové plechovky nafukovací. Já to dělám jenom prdelí. Když to dáš na dveře, nic se tomu nemůže stát. Však Lukáš přehypovaný, tak to sejmul. Říkám u prdele, na té zadní části. Ne, to jsi měl na okně u sebe právě. Ty jsi to trefil úplně tím. Úplně? No jasné. Aha. Proto, já jsem to napravil na sklo, abys to netrefil a ty jsi to pak bum. Já jsem si, že to bylo jakoby na zadní části toho panelu. Ne, to bylo ještě na tom, na hlavním tom. Přehypovaný. Život, jak sedneš do auta, tak nevíš. Takže minulé odletěl z auta, hej, tisíckrát mi spadla, byl úplně podřený ten gimbal, všecko furt točí, furt funguje. Už to není úplně tak fresh jako tohle. To je úplně skvělé. A durability to přežilo, no. Jo, jako vydrželo to. Musím uznat, že ten kartáček fakt vydrží hodně. Jakože to, jak se k němu chováme, je extrém. Chováš? Chováme všichni. Tak ty ne, ty s ním netočíš. Kluci se mi smějou, že točíme takovou malou kamerku. Objednali jsme ještě jednu, protože tam tu budeme využívat. Buď to, když ji bude potřebovat třeba někdo jiný, anebo ji budu dávat prostě ven z auta, a nebo na interiér a tohle budu točit z ruky. Takže bude to zase trošku o kousek dál.
Jak se to bude líbí, kam jak to chodí. Je to top, mám z toho radost. To byla taková jenom menší vsuvka informační. A teďka jdeme natáčet video s PS13, takže jedeme oživit po zimě a doufám, že nastartuje. Máme od Renaulta kabliky, pro štěstí. Máme gable, tak uvidíme, jestli to chytne, já jsem sám zvědavý. Vytáhli jsme PS-ko, protože jsme natáčet video. A Marian si dovezl S-ko a má to nové výfuky od Codyho. Počkej, to bylo všechno? Tak snad nám to ukážeš! Je to decentní, ale velice příjemné. No, velmi. Dobře to. Kam se tohle bylo předtím? Ale máš tam nějaké tlumiče, že? Nebo něco? X-Pipe, Reziky a Holarora. To má Marianko na daily. Dvoubarevňáka. A tohle má na víkendy. Nezní tak provrtaný výfuk, vole, právě, no. Nezní. Je to hosté. Já jsem ochu nechtěl, ať to zní jak plakovka. No právě, no. To je to. Máš proti plakovka. Jaká Honda, co? Chtěl bych to slyšet za jízdy. Je to projedné, to je tam na pokud. My se poslechneme. Dej mu napít. Je to střízlivé a příjemné. Dobré to je. Jako, já jsem Marianovi říkal, že tam mohl dát podle mě klapky, aby si to fakt utlumoval, nebo to fakt pouštěl úplně do nesmyslu. Ale je to dobré. Je to dobré. A jak si tu chilluje. Jako je to dobré, no, ale... Jako jste. Mohl by tam i ty klapky na úplný totální nesmysl, jako... Ne. Tohle je decent a pohodě stačí. Není z kombíka závodňáka. To je fakt. Vagon mafia, jako by řekl Marian. Má tam tu samolepku? Tady jim? Ček, já neříkám nic! No, to je pravda. Až jednou budu mít papouška, tak hodně budu vozit. Hlavně to nenapadne, víš co, prostě bys absolutně neřekl. Že v tom je V8, no. Jako to je rozšířené, taky tak to nejde. Marian tam vypadá, jak kdyby šest vydostal papíry. Je to dobré, on na to má ještě kola, že nějaké hezké? 19. Dobré to je. Hodli jsme se, že nic moc. Tak já to vykuchám úplně. Ne, to dobré to je, fest. Tak, abych ti podal info, tak máme po celodenním natáčení s PS13. Kruha všichni hlad, takže za chvíli jdem na večeři. Ale byli jsme projet PS13. Konečně jsme o ní natočili první video o tom autě vůbec celkově, pokecali jsme o něm, ukázal jsem ho, šli jsme se projet, nafotili jsme nějaké fotky a byl to parádní den. Akorát mám všichni hlad už. Každopádně, abych ti udělal i takové krátké review o PS-ku tady do weekly vlogu, než se potom podíváš na full video, které vyšlo v pondělí. Já to auto strašně miluju, krom kam mě úplně vytáčí ta sponka na tom výfuku, která je povolená po zimě. A ona vypruje a já z toho úplně nervy, kamo. Fakt z toho mám nervy, ty vole. Zaparkujeme a pak se to někdy udělá. Samo. Samo se to dotáhne. Samo se to. Každopádně. Nějaké plány, ať víš i ty, než se podíváš na video. Letos bychom chtěli na PS-ku jenom ho zbořit na zem, dát tam nějaké pěkné kola a víc to nehrotit. A podle mě není třeba na tomhle autě nic upravovat ani dělat. Je na to spousta bodyky, to spousta věcí, ale nechtěl jsem do toho vrtat, ani nechci. A uvidíme, co bude. Jediné, co bych chtěl do budoucna, tak změnit barvu asi, protože teďka je vlastně fialové. Je ve folii od Mildis, folia setu. Ale uvažoval jsem, že bych ho chtěl strašně moc dvoubarevné. Takže buď se dodělá jedna barva tady, nejspíš to bude šedá s nějakou černou linkou. A nebo se to předělá do mintové, jako mám tuhle mikinu, zase s černou linkou a s šedým spodkem. Vypadá to mega cool a ono se tak i ve výrobě dělalo, já ti tady hodím teďka fotku. Tak. Jinak PS-ko je super tím, že má skvělé jízdní vlastnosti. Je to udělaný podvozek samozřejmě, ale jsou tady 15 úplné balony a to auto neskutečně drží a neskutečně se s tím jezdí a užívá se s tím ta jízda. Jak tady už se rozmohl pojem, tak se s tím skvěle vibuje. Prostě sedneš, vyčiluješ se, neposloucháš tu posranou sponu na tom výfuku, která zabere práce asi 30 vteřin. Já to spravím hned. A
Ne, ale nespravíš. Nefunguje? To je lepší. To je dobrý track. To je dobrý track. Tohle ti garantuje poslouchat za 4 hodiny v kuse. Já to trošku stlumím. Nech toho trochu. Jinak je cool. Je cool, že tady je, tam máš totiž AM, ne FM. Jinak to nemá hraje. Je cool, že tady je jak klasické rádio, tak v té době už to bylo rádio na CDčka. Já to jsem si díval. To je banger, kámo, není tam CDčko. Jinak je to všecko úplně komplet zachovalé originál. Jediné, co to je vlastně měněné, tak je volant, to je ten Nardy, tenhle krásný. Nevím, jestli bude vidět úplně. Short shift a podvozek. Nic víc tady dělané není. Ani nebude, já to auto chci nechat tak. Motor je originál, nevrtalo se do něho, je tam káčko, má nějakých 110 kW. Není to žádné auto na nějaké naháněčky nebo sypačky, ale je to prostě příjemné vibovací vozidlo. Pěkná zatačka. Tady je to skvělé. Hlavně PS-ko má kamo na té 49 000 mil. Cool, to je zhruba tak 16 000 km. To asi ne. Jak počítal, to je tak třeba 65, něco takového. 1,16 nebo 1,36? Nevím teďka přesně. No, každopádně je to okolo 60 000, 65, něco takového, což je na ty roky kamo husté. Ale podle toho i to auto vypadá, ten interiér prostě není nějak dojebaný. Kolik má najete? 80? Ne. 49 000. 49, takže 50 000 mil, takže je to 85 000 km najetých. Tak si řekl 1,16. To je jedno, já jsem to rychle spočítal, ne, když tam máš mil a kilometry na budíku. Takže 80 mil si přejet na kilometry a přejet nuly akorát. Wow! Šokující! Čekáme, nejsem hlupý, asi poradím. Ty jsi ve škole vyhrál matematický kroužek. Jdeme se najít, já už mám fakt hlad. Jedem. Zavajbujem si ještě. Mě baví ten zvuk, kam. Nevím, co to bude slyšet, počkej, zkusíme. Klikatronik. Tak a dej mu napít! Gečka, že to samé naklání, kámo, to osmo to nezvládá. No, ale mi zima, takže sorry za zvuk, vole, ale... Ten zvuk je boží, kámo, mě to fakt baví. Má to docela, tam má nějaký 200 krouťák, ale má to krátký div, takže to fakt to jako jede pěkně, fakt se v tom vibe je velice krásný. No jasné, no jedna pětka si bych to pojelo, ale to nevadí, no. Jo, to jsme vlastně zkoušeli dragy, že? Jo. Ale tak ten Civic je polazený, chápeš? Ty svody tam. Svody, vtek, toto, hento, olej nebyl, takže lehčí to bylo. Tak, všichni máme hlad. Já jsem zjistil, že v PS-ku jsme točili se sníženou světelností, myslím, aby zvýšil. Takže doufám, že tam bude něco vidět. Každopádně. Jo, mega jsem si oblíbil tu novou čepku. Je to Zohlík Shield. Lásko, dám ti to. Je to Zohlík Shield. Night Cruise. Krom toho jsme doskladnili i všechny věci. Je tam originál logo, je tam Sushiman, co tam všechno ještě je? Máme hodně kšiltovek a sněpeků. Kšiltovky jsme doplnili. A Sushiman je dokonce ve dvou barvách. Jo, takové to půlené logo. Vlastně strašně jsme toho doplnili. Takže pokud chceš... S13-ku. Yes, S13-ku taky. Mintovou a S13-ku už nejspíš nebudem dodělávat. To už je úplně poslední drop. Takže i to půlené logo s tím žlutým je taky poslední drop, protože budeme dělat pak nové barvy a nové designy. O, to jsem nechtěl říct. Chtěl jsem říct to, že vedle mě sedí Nelča. Jsem tady. Dobrý den. Jedeme všichni na jídlo, protože máme všichni hlad. Zarezervoval jsem na 7, sezení pro 8. Tak a jedeme dokonce na čas, což mě docela překvapuje. Nejedem, je 7:03. No, ale tak to je na čas. Jo tak. V tvém podání. Dá se. Je tam kapřík, Jiřík nakonec jede domů, protože tady byl teďka 2 dny, chce jít na den domů a pak vlastně v pondělí zase přijíždí, protože máme livestream. Takže je tam kapr, Rendia, jeho kamoš s kamoškou a Marianko s Aďou nakonec jeli domů a možná se na chvilku staví Han, takže jdeme se nadlábnout. Já mám hladný svině, už potřebu. Já taky. Mě si dám asi halušky. Fakt? A cibulačku? Cibulačku, že cibulačka mě zabije, já to vím. Tak cibulačku si dáš? No jsme mimochodem byli asi na jedno, nevím, třeba první rande, nebo druhé možná, na to cibulačku z něj pomalo. Jo, to je pravda. Takže to jsou hezké vzpomínky.
vlašku si dáš a jsi úplně hotový. To je celé jídlo, no. Jo. Tak je neděle, já vám posvítím, protože oni se to snaží vytáhnout ven a kdyby se to vytáhlo, tak je škoda to neukázat, ale ono je to fakt zahrabaný. Já bych vítěl svojho auta a svojím autem to vytáhnem, když to zajebal. Hej, hej. Ej! Je to venku! Tak, teď si mám lupetu a celé to srovne. Káš, no trošku deformace na SPZC, to se vyklepe. Ohlo se to? Trošku. Každopádně tohle je weekly vlogu úplně všechno a vidíme se příští týden. Pokud máš jakékoliv dotazy, píš do komentářů pod tohle video. Pokud se ti weekly vlog líbil, píš do komentářů pod tohle video a vidíme se další týden. Takže zatím čau!